Spolužák Petrborský. Já ti to odspívám. Maťka, já jsem. Kurva, cítek. Já jsem vyzkoušel 18 korun na hodinu za komu. Je to odpívám jako porec. Mám křesťanskou konzervatoř. Maťka Kozerková je po smrti a pan Kozerka, on už je po smrti taky, to je solista Janáčkova divadla. Pali. A jde ho zpívat. Terno, chceš to v Cčku? Jo. Chceš to v Cčku. Santa Lucia. V Cčku, jo? Surmare Lucica, la strada d'argento, placida e onda, prospero la vento. Venite al agile bargetta mia, Santa Lucia, Santa Lucia, repetice jako opakování. Venite al agile bargetta mia, Santa Lucia, Santa Lucia. Grazie, signore. Ok.